jsme na Nových Sadech. Jdu se schválně podívat, když, jak to vypadá, když tady stojí dvě pětky, navíc tady to dlouhý Vario. Mě tam neprojedou, no. Tady totiž auta nemůžou odbočit pořád senka. Protože je to dlouhý, no. No. To napíšu, no. Zase parkují nějaký hňup a auta nemůžou potom projíždět. Tady potřeba, aby ten přední vůz popojil až k přechodu. Neblokovali jsme tady tak dopravu.